Asto. Pojď sem. Asto. Hop, hop. Ano, na levou ruku. Zelenej obsen. Pane, pojď dolů. Protože bude skákat, pojď. Jo. Hop, ano. Pojď sem. Nemáme tu šipu. Nemáme tu šipu. Dej dolů. Dej dolů. Pomalu. Hop. Raz, dva, tři. Hop, ano. Tak, fialovej. Pojď sem. Pojď sem. Nemáme šipák. Hop. Ano, nevadí. Pomalu, v klidu, přejdi si do klusu. Pozdívej si ho. Do klusu, jste na kontra. Nemáme tu šipu, když se nebude skákat okolo. Hop. Dobře, pomalu, dobrý. Šipu.